si non-stop na telefoně. Neexistuje neodepsat. Ptal se mě na téma, které bylo evidentní, že řešit nechci. No, tak jsem to teda jako začala jako na něho vylívat. Mluví o tom, kým by chtěli být, co by chtěli dosáhnout, jaký auto by chtěli mít, jakou práci, jakou postavu. Já si obecně myslím, že fakt ty ženský to mají v podnikání těžší. Podle mě podnikání není žádná mužská disciplína, takže za mě to, že člověk jako podniká a něco vytváří, není o tom, že je to chlap. Myslíš si, že může podnikat úplně každý? Já obecně mega fandím lidem, kteří spolu tvoří, kteří spolu podnikají. Myslím si, že to má své kouzlo. Ale myslím si, i když to sama dělám, že je to extrémně sobecký. Budeš mít k sobě nějakého kluka, který ho to bude rajcovat. Ty, když to zvoráš, tak končí všichni ostatní. Je to práce, je to disciplína a je to taky dávka štěstí. Jaké silné stránky by měla za vás mít žena, která chce podnikat? Teď se cítím jako úplně hrozně. Ahojte, máme tady další díl Upgrade Talku. Dnešním hostem byla úžasná a inspirativní Martina a Venice vám prozradí, na co se můžete v rámci Hero těšit. Proč nemůže podnikat každý? V čem je náročný být influencer? V čem je jednodušší být zaměstnaný? Je občas potřeba zvýšit hlas a křičet, nebo je vždy všechno možné řešit u klidu? Jsou výbušnější chlapi nebo ženský? Kde jsou hranice, co si ke komu můžeš dovolit? Proč je negativní emoce silnější než pozitivní? Techniky na zbavení trémy a stresu? Co chce Venice ukázat v Love Islandu? Jaké silné stránky by měla mít žena, která chce být úspěšná podnikatelka a jak být v životě šťastnější? Takže jak jste mohli slyšet, bude tam spoustu spicy a lifehackových věcí, takže určitě sledujte i Hero. Bude vás tam čekat necelá hodina, tak určitě navíhejte. Zatím. Děkujeme moc. Pa. Ahoj Venice. Ahoj Eliško. Ahoj Marti. Ahoj holky. Jsme moc rádi, že jsi k nám zavítala do našeho Upgrade Talku. A pojďme hnedka rovnou na první otázku. A já vám teda ještě děkuji za pozvání. Taky děkujeme. Rádi, přesně. A vzhledem k tomu, že jsi známa asi primárně tím, že cvičíš, nebo jako seš i trenérka, trénuješ. Prošla jsem si úplně vším. Už od osobních tréninků, na který pak už to mělo jako ten limit časový, takže pak jsem to přesunula na online. Ten teď ještě trvá, ale už ne v takovém množství. A teď už podnikám hlavně. A tak máme tady spoustu otázek týkající se právě toho cvičení, protože tvůj Instagram se hodně okolo toho točí. A první otázka je, jestli dává za tebe smysl cvičit každý den. A pokud ano, tak jestli je třeba OK za tebe cvičit třeba 30 minut, nebo je to prostě zase jakoby krátká doba. Jestli je podle tebe ten pohyb jako důležitý, tam jít fakt jako každý den. Ta odpověď není jednoznačná, protože dělat každý den ten stejný trénink, bych řekla, že nedává smysl, protože to tělo musí nějakým způsobem zregenerovat, protože v tu chvíli se děje ten progres, když až to tělo teprve jakoby se z toho nářezu zpamatovává. Proto nerostu. Na druhou stranu hýbat se a věnovat se tělu každý den, super, i kdyby jenom půl hodinu, skvělý. Jo, takže vlastně, protože já jsem to teďka začala jako praktikovat, teď jsem teda zase z toho trošku jako vyšla, ale jedno období jsem to měla, že jsem chodila třeba 3x, 4x za týden, 2 dny vršek, 2 dny spodek a pak jsem jako přišla na to, ale cvičila jsem hodinu a půl, většinou hodinu a půl a teď jsem přišla na to, že cvičím prostě půl hodinky a mám to, chtěla jsem jako každý den, ale asi to dám jenom odpolední dopadku a tak jsem přemýšlela, nad tím, jestli to není jako kontraproduktivní, jestli není lepší se zaměřit fakt jenom jako na tu partii, anebo jestli cvičit full body a právě jako taky jakou dobu, jestli těch 30 minut vůbec stačí, to není jenom takové rozehřátí a nikam to třeba neposune. Většinou si lidi myslí, že čím si jako pokročilejší cvičenec, tak tím víc máš jako rozdělených těch partí, takže třeba v pondělí jenom biceps, tedy jenom, nevím, triceps. A ono v podstatě čím častěji to tělo nebo ten jeden sval, který chceš jako zlepšit, podrobíš tomu procesu zatížím, odpočinu, tak tím rychlejc on vlastně jakoby reaguje na ty výsledky. Takže v ideálním případě, kdyby tělo stíhalo regenerovat, tak mít každý den full body. Kdyby v ideálním případě. Ale to se asi neděje? To se asi neděje, samozřejmě. Takže já nechci být fanatik, který bude říkat, protože já cvičím, tak pojďme všichni cvičit každý den. To ne, ale když každý den člověk si vyhradí nějaký čas, kdy bude se tomu tělu nějakým způsobem věnovat, i když to bude procházka, když to bude jízda na kole, když to bude něco, co prostě dělá rád, nemusí to být jenom jako těžký hip thrusty na zadek, tak to rozhodně bude mít výsledky. Ale záleží na tom, jaký máš cíle.
OK, a ty to máš třeba jak? Ty jak často cvičíš a jak dlouho? Já nejsem úplně dobrý příklad, já vždycky kážu, jak to je, kážu vodu, piju víno. Ne, ale cvičím každý den a každý den něco jiného. To znamená, jeden den třeba mám jenom kardio, druhý den třeba stretching, třetí den jedu normálně silový trénink, takže to různě střídám, abych se tomu tělu prostě věnovala. Ale spíš je to pro mě, teď se nechci rouhat, ale nemám úplně už jako ambice, že chci někde něco jako radikálně vizuálně zlepšit nebo silově, ale protože je to pro to tělo nějaká jako meditace a čas sama pro sebe a vypnu hlavu a mám ten proces prostě ráda, kdy zvednu tu tašku, mám chvíli pro sebe a odcházím jako spokojená. To je skvělý, no. Takže tímto pádem, když pojedu teda každý den 30 minut a tak by to bylo OK, ale s tím, že zaměřit se pokaždé na jednu partii, protože full body nestíhá regenerovat. No ne, ono záleží na tom, jaký je tvůj cíl. Jo, takhle. No a jaký je můj cíl vlastně? Jestli to děláš protože tě to baví a nemáš jako nějaký, že teď tvrdě na něčem pracuješ a chceš vidět, jak se to mění. Jo. Asi co by měl být jako správně vlastně vůbec cíl toho jako člověka? Asi prostě udržovat se v nějaké jako zdravé přirozené formě. Já asi nechci být ten typ člověka, co bude extrémně nabušený a ani nemám ráda... Se ani nestane. Oni lidi se toho hrozně jo. Ale hele, já cvičím 10 let a nejsem kulturistka. To tělo má své limity prostě. Jako pokud to nepopoháníš něčím, co je underground, tak jako to tělo neumí to tak rychle. Až nejdřív jako se toho bojí ty lidi a pak, když se do toho dají, tak je to vlastně štve, že to tak není. Že bych chtěli už jako vidět rychleji a víc ty výsledky. No jasný, no chápu, no. Jak to máš vůbec ty zlatocvičením? Jak často ty chodíš? No já celkově jsem dost zdemotivovaná z toho, že po tom porodu je to... Neměla by si ty dávat rady nám. Já mám 2letýho chlapečka. Wow. 2letýho chlapečka, v květnu měl 2 roky. A já jsem milovala svoje tělo, to, jak dokázalo velmi jako flexibilně reagovat prostě na tréninky, to, jak rostlo, to, jak jsem měla prostě skvělej, pevný zadek a plochý břicho. A musím říct, že opravdu to těhotenství je prostě nějakým způsobem nápřah, jo, pro to tělo a potom, co jsem porodila, už jsem se opravdu nedostala zpátky do té podoby, nebo to moje tělo nemá takovou podobu, jakou mělo vlastně předtím, takže já teďka jakoby cvičím, myslím si, že velmi podobně, jako jsem cvičila předtím, jakože třeba 3krát týdně, každý týden tak jako 3krát týdně do toho fitka jdu, takže si myslím, že je v tom nějaká jako určitá pravidelnost, ale nevím, co dělám špatně, ale i ta kůže, víš, to je prostě o tom, že je to takový uvolnění, prostě gravitace začala fungovat a já jsem z toho taková hrozně nesvá, víš, jako je mi 26 a když to kolikrát vidím, jak prostě vypadají klidně jako holky ve 30, ale právě který jako třeba neměly ty děti a já mám, že jo, prostě to bříško a ty hlavně ty kůže i na zádech. Ono prostě ten pupek jde opravdu do velikánského objemu najednou a vytahává se ta kůže. Se tahá ze zadu, přesně tak. A já vlastně to, s čím já jsem ti to říkala, když jsme byli na nějakém tom tréninku spolu, říkám, to zlato mě vlastně ve výsledku nejvíc vadí to, jak já mám vytahanou kůži na zádech. A to bylo něco, s čím já jsem nebyla jako absolutně, já jsem na to nebyla ready, já jsem na to nebyla připravená, já jsem s tím nepočítala. Já jsem počítala s tím, že člověk bude mít vytahaný břicho. A to je něco, nebo to, že máš pak takový to spodní prostě poporodní bříško, jako trošku to tam je a zůstane to a s tímhle já jsem OK. Ale mě holky vloženě serou ty záda. Jenomže kůže je něco, co nevycvičíš. No, prostě, děkuju. Takže prostě, jako... No. Ale teď řeknu jako úplně, co mě třeba fascinuje do určitý míry, že prostě člověk nejvíc stárne vizuálně tím, že mu vlastně jako povadá ta kůže. I v obličeji prostě víčka, všechno. Ano. A když někdo má ten facelift, že mu to prostě celý takhle jako radikálně prostě odříznou a natáhnou zpátky, tak je úplně vidět, jak ten mladý člověk se schovává vlastně pod tou povadlou kůží. Že to je úplně jako wow. Okay. Takže jako kůže je blbý, no. Plus ještě teda, ty jsi říkala kůže na zádech a tak. A takže to s cvičením bohužel jako úplně
No to jsem se právě chtěla zeptat, jestli jako máme my ženský nějakou šanci se po porodu dostat zase do té stejné jako formy, co jsme byli? Já znám strašně moc fitnessek, já jsem vlastně ve věku mě 31, kdy už moje vrstevnice dávno mají třeba rodinu a děti a některý z nich vypadají daleko líp než předtím, protože si během toho těhotenství se ty hormony v tom těle mění, potom ještě vlastně někdo třeba tolik nepřibere. Někdo se vyžere extrémně. To je taky, to je podle mě hrozně, že tam je tolik faktorů, který ti to ovlivňují a myslím si, že i je to jako velmi subjektivní v tom, že spousta lidí, když se na mě podívá, tak mi říká, tyjo, Eli, jako ty vypadáš úplně super a jako na to, že jsi vlastně máma a na to, že jsi porodila, tak vypadáš úplně super, ale ten člověk na sobě vnímá, že jo, nějaký... Ty nechceš vypadat na to, že jsi máma, ty chceš vypadat dobře bez toho na to. Přesně tak, tyhle, teď jsi to úplně řekla. No. Že na to, kolik ti vypadáš dobře. Thank you very much. Vypadá dobře, ne na to, kolik. Jo. No, OK, tak ale je tam prostě ta šance. Minimálně tam na šance, jako, že nemusíme se bát toho, že po dítěti... Cvičením dokážeš extrémně, to cvičení, to jako dejme tomu, to silový cvičení s těma činkama na ty partie, má extrémní kouzlo a jedinečnost v tom, že ty dokážeš prostě sochat to tělo jak sochu. Což jiný sporty nedokážou, protože tam zatínáš to tělo jakoby nějak všeobecně. Jo, takže když chodíš běhat, tak z toho nevybudeš prostě hezčí ramena nebo kulatější zadek, ale když cvičíš a máš prostě zájem o to vytvarovat tu postavu a cílíš na ty svaly, tak to jde hezky. Úplně změnit jako od A do Z to nejde, ale jde s tím jako udělat divy. Jde cvičením navýšit energetický výdej, takže podpořit hubnutí. Protože nehubne se v posilovně, hubne se tím, že musíš být člověk v kalorickém deficitu, to nevím, jestli jste někde slyšeli. Klidně nám to pojď přiblížit, protože moje ségra je výživová poradkyně, takže já už jsem tohleto samozřejmě několikrát slyšela, ale nemám pocit, že bych to dokázala jako vysvětlit, i když jako by mi to xkrát vysvětlovala. Já si myslím, že strašně vysvobozující je, když kdokoliv z holek nebo kluků bude poslouchat a bude chodit cvičit, tak neptat se, je v pohodě chodit cvičit každý týden, nebo je v pohodě půl hodiny trénink denně, ale nejdřív se zamyslet nad tím, jaký mám vlastně cíl a pak se zeptat v rámci toho cíle, jestli je to takhle správně, protože všechno je správně, ale dovede tě to k tomu cíli, co máš, no to už nevím. Takže jinak budeš cvičit, když chceš vybudovat zadek, jinak budeš cvičit, když chceš prostě zaběhnout maraton, jinak budeš cvičit, když... Takže... Já jsem slyšela jeden z těch z názorů, co jsi měla právě jako výstřižek na Reelsech, že jsi tam vlastně jako tvrdila přesně tady tu věc, že jsou i nějaké věci, kde člověk si jako moc nevybírá na to, jak by mohl vypadat, ale má přirozeně nějaké jako... Má nějak jako být daný, jak moc dobře může vypadat, ale třeba příklad já nemůžu být nikdy přesně zadek jako Kim Kardashian. Tak. To jsem jako To nemohla mít ani Kim Kardashian. No. Chvíle pravdy. Ten zadek zrovna je hrozně jako hezká partie tím, že tam se ukládá hodně tuku a když máme štěstí genetický a od Boha, že prostě já třeba jsem ten příklad, že jako nemám tam zas až tolik svalu, furt ho dřu, ale je tam hodně tuku. Takže jako to furt dělá to, co vlastně vizuálně jako chceš. Ne každý má. No. Ale třeba jo, to mi říkal kdysi dávno kamarád, když jsem začínala cvičit, říká, zatni zadek a chytni všechno, co můžeš do ruky, co je volný. A v tu chvíli zjistíš, co je sval a co je tuk. A já jsem měla plný ruce. Chápeš? Zatneš a v tu chvíli v tom zatnutí, co všechno pochytáš, co je volný, tak je tuk. OK, jo, takže takhle. vlastně zjistíš, kolik toho je jako fake. Kolik to... Ale kolik, takže Marti, kolik máš fejku? Já jsem si, že tak půl na půl. Jo, OK. Jak jsi na tom? Jako... Já asi jako, já jako nijak, já jsem prostě jako, podle mě Asiátky celkově jsou vždycky takový jako drobnější, menší, tam to prostě nejsou žádný prostě jako
velký věci ani vepředu, ani vzadu, jako to většinou je takový jako nějaký jako drobnější, takže nevím ani, co mi tam lítá, jestli je tam tuk nebo svalstvo, asi. A tak on je důležitý ten vizuální výsledek. Já mám takovou tu kapičku, no, takovou to tam tak jako, takhle jako lítá, ale jako je v pohodě, je to taková ta trošku jako svížná kapička, není to úplně, víš co, úplně jak puding, jo. No, celkem jako jo, ale určitě je to taky jedna z partí, na které bych jako na sebe chtěla zapracovat a dlouhou dobu jsem právě furt řešila, jak to udělat a platila jsem si různý jídelníčky a byly tady nějaké holky, co prodávaly svoje nějaké jako booty programy, kde prostě bylo jak mít jako zadek a tak a nějakým extra způsobem to na mě jako by nefungovalo, ale možná to je právě proto, že já tam nemám ty jako k dispozici to, aby jsem vůbec takový velký zadek jako měla. Hele, to nevíš, dokud to nezjistíš, jako jak zjistíš, že máš na něco predispozice? No to mě právě zajímalo. Jako pokud to není vyloženě vizuální predispozice, nevím, teď plácnu, jako abys byla prima balerina, tak ty holky jsou hrozně jako droboučký, jo. A nevím, abys byla top modelka, tak tam mají nějaký míry třeba, že jako výšku a tak dále, který víš, že jako nedoženeš. I když teď jsem viděla hrůzostrašný video na TikToku, že už se prodlužují kosti, takže... Cože? Nebyla to umělá inteligence? Ne. Nebylo to real, jo? Normálně se jako dělá zákrok, to tady rozebírat, ale jako je to strašidelnice, všechno člověk schopnej podstoupit. Takže už se dá udělat i to, že se může člověk prodloužit, jako jo, že bys třeba mohl jako vírus nebo... No jako ta kost vlastně, když ji zlomíš, teď já nejsem lékař, takže to je určitě dobře, ale ona má jakoby možnost regenerace, nebo jako nějak, když někde chybí kousek, tak ona jakoby ta kost doroste. No a tímhle způsobem, když oni jako pomaličku nějak neustále po nějakou dobu natahujou, tak ona vlastně dorůstá. Okay. Ale ten týpek vypadal úplně nesmyslně, protože to měl ve stehně a to stehno narostlo, ale koleno měl furt ve stejném místě. Ježíš. Takže to bylo jako úplně celý zvláštní, ale co jsou všechno lidi schopní. Takže beru zpět, mohla bys být třeba basketbalistka. Ne, tak to zabíhám zase do bizáru, ale a jako je to opravdu strašně moc práce, aby se něco tím cvičením a tou stravou docílilo. A hrozně moc, jako jak to dlouho trvá, tak tím nechce nikoho odradit, stojí to za to. A vždycky člověk, když vidí výsledky, tak je na sebe hrozně pyšnej a chce to dělat jako dál, protože vidí, že to nese to ovoce a po té cestě se toho hrozně moc naučí, takže jakoby to nese sebou ten baťoch těch krásných věcí, ale jako není to prostě ze dne na den a je to jako hodně úsilí a hlavně systematického přístupu, což je největší problém, protože já neustále vidím, promiň. Ne, jenom ty jsi tady zmínila to téma vlastně už, teďka to bylo po druhý, cvičení a stravování. Mě by zajímalo, jak je to jako procentuálně. Chci mít jako vysněnou postavu, je to jako 50% strava, 50% fitko, anebo to je třeba víc jako stravy, méně fitka? Teď všichni řeknou, co to bude. 80% stravy vždycky říkají, ne? Nebo 80-20. No. Ale mě by právě zajímal tvůj názor, víš, protože... Hele, zase, chceš zhubnout, chceš zlepšit třeba svůj zdravotní stav, nebo trénuješ na maraton, anebo chceš třeba nějaký svaly nalepit. To je vždycky zase jako rozdíl. To je ten cíl. Když budeš chtít zhubnout, tak já třeba vím, že já můžu cvičit jak blázen a prostě jako pokud nebudu mít 100% stravu, tak se můžu jít klouzat. Okay. Jako já bych chtěla vypadat daleko líp, ale prostě nemám na to jako není to teď ta moje priorita, takže možná je to výmluva, ale teď bych tady měla někde krabičku s jídlem a místo toho jsem si skočila na fakt dobrý panžabí. Já se jako nad tím přemýšlím, že často tam zmiňuješ teda ten cíl, takže ten bychom si měli asi nějak jako ujasnit a podle mě jako většina z nás by asi má podle mě ten cíl právě jako mít zdravou, hezkou postavu a nikdo si podle mě úplně už jako to nebere takovým tím, jak bych to řekla, takovým tím už tím způsobem, že fakt jako dodržuje tu stravu, řeší přesně to, že si to tam jakoby počítá a takže podle mě se většina z nás úplně v pohodě smíří s tím, že bude mít plochý bříško, trošku jakoby, že jo, zadek prostě ať tam jakoby stojí a to podle mě většině z nás jako stačí, ne, že asi nedáváme si úplně nějaké extra cíl. Ale budování svalů je větší zábava, protože tam nemusíš tolik řešit tu stravu. A je to vlastně o tom tréninku, to znamená, přijdeš do fitka, odmakáš tam nějaký plán, který tě k tomu cíli povede, ti ho nastaví někdo, kdo tomu rozumí a když to půjde moc pomalu, tak se upraví něco ve stravě, třeba víc se přidá bílkovin, což ti nevadí, protože řekne, OK, tak si dám prostě
já nevím, víc vajíčka, nebo víc masa, nebo víc sýru, něco prostě. Okay. A nějak tě to jako zásadně neparalyzuje. V momentě, kdy přijde někdo, kdo třeba jako už cvičí nějakou dobu, svaly i má, ale prostě už ho nebaví, že je jako, jak to mám říct, jako mohutnější, jo, protože vlastně sval je ukrytý v těle pod tukem, jo, a čím vlastně, jakoby, když buduješ ten sval, tak ten tuk tam pořád zůstává, takže co se děje je, že ty vlastně jakoby se vizuálně zvětšuješ, protože něco buduješ navíc, jo, což třeba spousta, jako nejobsaděnější stroj v ženský zóně jednoznačně u nás ve fitku je adukce, což je takový to stahování těch stehen na tom stroji. Okay. Což je jako 99% holek ti řekne, že tam šlo cvičit, protože chtějí mít menší ty vnitřní stehna. No, ale budou mít ještě větší. No, co tam děláš? Posiluješ. A když něco posílíš, je to silnější, to znamená větší. Okay. A tam tě většinou rozčiluje ne ten sval, ale ten tuk. No jasný, no. Ty necvičíš tuk. Sakryš, takže já, když jsem vlastně zase dělala jako takový ten cvik, jak držíš činku a takhle jako děláš na ten rozšiřuješ pas. A já jsem se snažila, aby se ještě zmenšil, že jo. Tak to je docela velký point. Posilovně posiluješ věci, takže když jakoby cvičíš boční břišní sval, který je na boku, tak bude ještě tak větší. On je silnější, tím pádem je větší, tím pádem se bude dít jakože opačný. No jasný, takže tímto pádem, pokud budeme chtít na něčem jako, aby se to zmenšilo, tak to je o té stravě tímto pádem. Buď je to o té stravě, aby si se zbavila toho tuku, nebo v mém případě třeba já mám hodně svalnatý ruce, prostě mám na to predispozice, a takže se jim vyhýbat obloukem a necvičit je. Vždycky, když cvičím všechno ostatní, tak stejně držím v ruce činku, takže furt ti zapínám. Je to těžké, já to s těmi rukama mám úplně stejně jako ty. Mně nikdy nic nemusí růst, ale z každého fitka odcházím a mám pocit, že mám větší ruce. Takže tohle je docela nešikovný. No, ale přesně, že už jenom tím, že tam nějakým způsobem manipuluješ s tím závažím. Jo, já mám pocit, že ty ruce prostě ty zapojuješ pokaždý, když v tom fitku seš, ale já jako nechci cvičit, já nechci zapojovat, ale zatím jsem ještě nepřišla na to, jak se jim vlastně úplně jakoby vyhnout. A podle mě to teda asi ani jako nejde. To asi ani nepůjde a ono to jako asi to nemá, že ti to takhle vylízá, že jo, když možná jako, zatneš, tak... Jiný je to, když je jako zapojuješ pasivně a jiný, když je aktivně cvičíš ale prostě jde o to nad tím taky jako přemýšlet, na to není potřeba trenéra, že pokud víš, na jaký sval je ten cvik určený. To je jako základ, bych řekla, úspěchu, abys věděla, jako, co teď cvičím. Tím bychom mohli začít. Já jsem taky začínala tím, že jsem přišla do fitka a opakovala to, co dělali lidi vedle mě, protože jsem tomu nerozuměla. A pak jsem stejně skončila na páse, protože tam jsem se cítila jako safe place. Jako vím, co dělám. Ale když víš, co cvičíš, na co je ten cvik určený, tak potom si řekneš, OK, ale tím pádem to jakoby posiluju a teď samozřejmě říkám to hodně černobíle, jo. Takže jako jsou i metody, když normálně cvičíš a posiluješ, že jako z toho nejsiš Rambo, jo. Metoda, já nevím, třeba u každého je to jako jiný, takže tady nevím, asi nechci zacházet jako do detailu. Není to černobílý, já to hodně jako... Je to různý. Jako já asi jsem třeba v pohodě se svojí postavou tak nějak jak je, prostě víš co, že nechci hrotit, aby něco bylo nějak extra velké, malé, prostě jenom bych to jako chtěla udržovat. Tímto pádem jako cvičení, to posilování pro mě bude znamenat i udržování, nebo to automaticky znamená, že ty věci budou jako růst. Víš, že bych nechtěla se nějak extra zvětšit. Takže když budu jíst jako normálně a k tomu normální cviček je to v pohodě, to bych musela třeba zase řešit hodně toho proteinu a tak, aby ty věci nějak rostly. To je další věc, kterou si všichni myslí. No, hele, to tělo reaguje na to, co se mu děje s nějakým zpožděním. Takže když ty dneska budeš držet dietu, tak dneska nezhubneš. To tělo, ono mu to jakoby musí dojít. To je taková zkouška trpělivosti, jestli to fakt chceš. Takže když dneska budeš na trénink, tak dneska ještě nerosteš. Chce to nějaký čas. A ty vlastně jakoby dělej to, co tě baví, to, co si myslíš, že ti vyhovuje. Po nějakém čase se na sebe podívej, třeba po 2 měsících, po 3 a řekni si, líbí se mi, co se mnou děje?
OK. A takhle vlastně člověk i teda zjišťuje ty své predispozice, jak jsi říkala, právě tím, že chodí do fitka a vidí třeba, co mu nějak víc narostlo? Jasně. Já se pořád biju s tím, že mě baví úplně jiné věci, než bych potřebovala dělat. No jasně. Že mě strašně baví zvedat těžkou váhu a třeba jenom 2krát a pak jít domů. Ale já právě naopak, jak mám predispozici k tomu být hodně svalnatá a silná, tak mě to samozřejmě baví, protože v tom jako to mi jde, ale já bych potřebovala, abych se cítila ve svý kůži dobře, dělat takový ty hnusný tréninky, ty intenzivní, ty jak prostě a já nevím, angličáky a sprint na páse a tohle a tamto a takže je to nějaký kompromis, prostě hledání toho, co tě baví, aby si to chtěla dělat a zároveň toho, co potřebuješ. Tak jako... Já jsem teďka byla s jedním trenérem a on mi právě jakoby říkal, že přesně to posilování, zvedání těch vah a tak, takže je jako fajn, ale že to tomu tělu není tolik přirozené jako cvičení se svojí vlastní váhou. Jaký máš na tady tohle názor? Protože jak říkám, mým cílem a podle mě cílem... Výraz mluví za vše, ale mimochodem ty mi úplně mega nahráváš, protože na to téma cvičit s trenérem nebo cvičit bez trenéra jsem se tak, jako chtěla jsem se na to zeptat, jaký třeba na to máš názor, takže to můžeš pak nějak rozvíst. No jako já jsem hrozně logický člověk a mám ráda, když věcem, který dělám, rozumím, protože potom mám motivaci je dělat, protože vím, proč to tak je. Okay. Nemám ráda, když mi někdo jako řekne, samozřejmě ne vždycky to jde, ale jakože dělej tohle a prostě protože jsem to řekl. Jo, to se nic nenaučím, nikam se neposouvám. No, takže vždycky je důležitý a proč, nebo prostě logicky se nad tím zamyslet. Já jsem třeba zastánce, nikoho nekritizuju, protože jako nějaký výkřik do tmy, že někdo se s někým bavil, není dostatek informací, abych toho člověka nějak mohla jako zhodnotit v žádném případě. Ale daleko podle mě bezpečnější pro někoho, kdo začíná, je ho zavřít do stroje. Protože ten stroj má nějaký páky, který ten pohyb vedou. A ty jenom vlastně jakoby děláš to, co dělá ten stroj a máš v uvozovkách minimální prostor na to dělat špatně. Nebo jako menší prostor na to, třeba když se musíš, představ si, že jsi úplně jako člověk, který nikdy nesportoval a neumí ovládat svý tělo, neví, co má cítit, neví. A teď jako je hrozně moc těch věcí a teď třeba vidím, že přijde úplně jako, řeknu jako blbej příklad, ale obézní člověk, který se sotva hýbe, neví, kde má jaký sval, neví, kde má jaký, nikdy necvičil a teď jako mu dáš nohy do TRXka a teď on se tam chudák celý prohýbá, láme, teď nemůže se soustředit na to, vůbec to nemůže udýchat, neví, kde má jednu nohu, druhou, teď mu to zvedá, do toho on mu počítá opakování, rovná ho tam, když mu zrovná záda, zas mu polovolej ruce a je tam těch proměnných hrozně moc. Chápeš? A pak ten člověk ještě navíc, když tam přijde třeba ve snaze udělat něco navíc sám, tak už se vůbec neskontroluje, protože mu ještě ke všemu chybí ta vnější jako pomoc. Chápu. Takže jsou lepší ty stroje pro ty začátečníky a myslíš si, že to cvičení jakoby s vlastní vahou je vhodné v jakých případech? Je vhodný vždycky. Jo? Vždycky. Hlavně já jsem začala takhle jako těma strojema, ale základní cviky si myslím, že je něco, čím by se mělo začít a čím by se vždycky mělo vracet. Že teď jako móda, že každý chce zkoušet nějaký jako cviky, co někde u někoho viděl. Protože jsou zajímavé, ještě to neviděla, teď tak udělá ten zázrak. Ale ty základní cviky jsou ty, od kterých se odvíjejí všechny ty ostatní. A když budu umět procítit a udělat správně hezký klik, hezký sedlech, hezký já nevím co, tak potom už na těch strojích jsou ty pohyby stejný. Akorát třeba držím nějak jinak ten úchop. OK. No a co teda ten jeho názor, že vlastně třeba s tou vlastní váhou, když já nebudeš dělat nějaký klik, nebo že se někde jako přitáhneš a tak je víc jako přirozený, než když na nějakém jako stroji jako by bude, protože třeba ten pohyb třeba není tak přirozený, protože normálně ho třeba nikde neděláš. Úplně jakoby nevím, kdybych necvičila, tak chápu, co tě myslel, přirozený, protože na to nic nepotřebuju, častice s tím asi setkám, můžu to provádět, nepotřebuju žádný členství a tak. Ale s tím jako já jsem se taky docela, nebo už jsem to párkrát slyšela. Ale jako, co to je jako víc přirozený, protože ty, když děláš z chyb, nebo přitahuješ horní kladku, tak ten sval dělá stejný pohyb. Úplně. Akorát jednou přitahuješ něco k sobě a po druhý něco k něčemu. Když cvičíš s vlastní vahou, tak většinou, třeba kdybych dělala, nevím, klik, tak musím zatnout celé tělo. Takže používám víc svalů, je to těžší na koordinaci
ale vlastně jakoby primárně používám prsní sval. Když si sednu na stroj a budu tlačit nějaký páky dopředu, představte si to, když jsem na zemi, tak tlačím sebe od té země a když tlačím páky od sebe, je to stejný pohyb. Je to stejný sval. No jasný, no. A možná ten jako rozdíl... přirozený ten sval furt dělá stejný pohyb, Jo. na který je ten cvik určený. OK, no akorát, že třeba když by vlastně dělal kliky na zemi, tak je to prostě zase jako v uvozovkách přirozenější, než kdyby to dělal v nějakém jiném postoji. Nebo ne? No, teď si mě úplně zaskočila. Jakože víš, že myslím, že Já tomu rozumím. Ale jako... Že jestli nebylo to, co on tam jakoby, tam jako vnímá. Mně se to jako totiž... koukej, když budeš otvírat těžké dveře, tak používáš stejný pohyb, jasný, prostě otlačuješ prstem a dveře otvíráš pořád, takže je to přirozený pohyb, nebo já nevím, jako. To je podle mě to, jako z jaký úrovně se na to díváš, Marta to dobře popisuje, jako že to vždycky ta pravá podstata je to, jaký sval u toho vlastně zabírá a podle mě je zbytečný řešit to v jaký, jako, nebo to já nevím, ale jako on řeší podle mě to, v jaký poloze ten člověk je. A Martě to zase bere z toho, jakoby z toho jinýho jako úhlu pohledu, jaký sval přitom zabírá. Ještě asi... to jako řeknu úplně hustě, jo. úplně hustě. Proč tě vlastně jako, teď nemyslím tebe osobně, ale všeobecně, proč tě jako vlastně zajímá, jestli je ten svět přirozený? No, já to třeba mám kvůli tomu, že... Zase máš dobrý pocit, že bylo to přirozený. Ne, to asi ne, spíš, že bych chtěla dělat jakoby věci, které dávají smysl. A on mi to vlastně strašně hezky takhle prodal. On mi vlastně jakoby, já jsem si pak jako nad tím zamyslela, říkám, tyjo, má vlastně asi pravdu, jako pokud je mojí přirozeností prostě dělat nějaké určité pohyby, tak proč ještě necvičím ze svojí vlastní váhou a neměl by to být vlastně náš základ, na kterém by se pak mělo stavět to, že teprve začínám prostě tahat nějaký váhy v nějakých strojích. No, když ten pohyb neumíš vykonávat, tak je blbost si na to brát váhu, protože to bylo ještě horší. A jo, to je pravda, že vlastně ten stroj mi pomáhá. Ale já to řeknu jinak, jo. Když máš tak je přirozený na to mít prostě ty dva pohlavní orgány. To je přirozený. Ale pak si koupíš hračky, dosáhneš toho stejného. No občas rychlejc a líp. A stejný je to v tom fitku. Okay. Základní cviky s vlastní váhou jsou přirozený. Ale musí tě to taky bavit a taky ne vždycky to třeba dobře budeš cítit a nebude ti to třeba ani stačit. Jako třeba zadek je hodně velký sval a hodně vydrží a unese. A holky, kterými přišly na první trénink, tak byly schopný okamžitě, bez jakýkoliv zkušenosti, hezky technicky zvedat třeba 70-80 kilo. Já třeba klidně zvednu 200. Ty vole. Masakr. Takže a furt jako ten zadek nemám jak prostě, jo, takže ten sval je fakt hodně silný a teď si představ, že někomu budeš říkat, že ho vybuduje doma s gumičkou. Blbost, OK, tak jako, fajn. Není to blbost, udělá progres, ale bude to mít nějaký strop, protože když ten sval, když chceš, aby narost, tak musí mít k tomu ten podnět. A když taháš něco hodně těžkého a neuneseš to, ty vole, já musím být daleko silnější, musím, jako abych to zvedl. A to musíš dávat tomu podnět. Jo. Takže je to i nějaká cesta toho růstu. Třeba i v tom že jo. Rozumíš? Okay. Narazíš na nějaký limity prostě. OK. Narazíš na nějaký limity, to má dobrý. Když jsme tady zmiňovali ten zadek i to bříško, tak dokázala by si dát, jako já vidím, že jsi taková hodně jako, jak bych to řekla, nemáš takový ten striktní jeden názor, ale jsi jako hodně otevřená, že záleží jakoby na to přesně, co ten člověk chce a tak dále, že prostě není jedna věc, která platí a tím to hasne. Ale i tak se zeptám. Dali by se říct, no tomu věřím, no a to je to, že my ti lidi, co jako necvičíme, jakože profesionálně, tak vlastně my hledáme v tom nějaké obecné pravidla, protože my se v tom, nechci říct, že úplně, že nechceme, ale není to naše téma, tak to neprohlubujeme do těch hlubin. Je to jako ve vztahu prostě. Já ti nemůžu říct, kterýho chlapa, který je ten správnej. Ty se musíš zeptat, co ty chceš a pak si specifikovat, koho vlastně hledáš. No to je možná důležitá velká novinka, teda minimálně i pro mě, protože přesně myslím si, že nejsem jediná, že většina z nás hledá to obecné pravidlo, co řekne někdo, kdo vypadá dobře a na základě toho se všichni snažíme jakoby chovat. Ale ty vlastně tvrdíš, že to je vlastně úplně jinak. Je to o tom si nejdříve říct, co vlastně chceš a pak teprve jakoby začít jednat. A ještě jedna důležitá věc. Ne vždycky
je správný postup ptát se někoho, kdo dobře vypadá. OK. Protože nevíš, jestli to byl člověk, který na to přišel, nebo už to tak bylo. Mně se tady teďka napadla jedna taková věc, když teda říká, že to není jako důležitý, ale na druhou stranu, já jsem vždycky strašně jako překvapena, když někdo, kdo je třeba fakt jako silnější postavy, nebo naopak prostě má prostě to tělo jde vidět, že není jak kdyby zpevněné a takový typ člověka třeba jakoby učí, trénuje. Je tohle jakoby normální? Protože třeba v rámci sociálních sítí jsou lidi, co učí sociální sítě a svoji vlastní sociální síť nemají. Jo. A dělají to... Poradce. A dělají to třeba a můžou to dělat i jakoby dobře. Platí to i jakoby v gymu? Musí ten člověk nějak jakoby vypadat dobře, aby se mu, protože mě logicky dává smysl, pokud si k tobě jdu pro radu, tak jako chci, abys vypadal tak, jak bych chtěla vypadat já. Myslíš si, že je to pravidlem koukat se i na to, jak ten člověk vypadá, nebo ne? Motivace, no. Já to chápu, že to musí dávat smysl, když umíš pomáhat druhým, proč si nepomohl no sám jasný, sobě. právě. Já tady nechci vůbec být pokrytec, ale já jsem třeba strašně ráda, že tohle tady Venny zmínila, protože já s tímhle mám velký problém. Jakože na tím kolikrát, dneska jsem zrovna ráno byla ve Form Factory a viděla jsem tam opět jako jednu trenérku, která je prostě taková jakože víc při těle a zase skrz marketing jsem se na to začala dívat z toho úhlu pohledu. OK, tak cílovka, tak možná bude určitá cílovka, která půjde k takovýhle slečně spíš, protože to budou holky, na který by byly ty úžasný vyrýsovaný top trenérky too much. Možná by jim třeba tolik jako víš, jako nevěřili, nebo by se třeba stydili před nimi, víš, nebo jako by něco takového. Takže jsem si tam jako hrála tady s tou myšlenkou, ale jinak mě obecně jako člověku tohle vůbec nepřijde motivačně, víš, nevnímám tam tu kredibilitu, vůbec. A pro mě to pozbývá jako jakoukoliv kredibilitu. A když přesto to vlastně... tak ale může jako být klamlivý, že člověk, který má hodně a dobrý informace, tak prostě z nějakého důvodu je neaplikuje sám na sebe. A já bych se spíš zamyslela nad tím, že je strašně důležitý, aby uměl a byl schopný těm lidem ty věci ukazovat. Okay. To by jako pro mě byl spíš problém. Jo, protože když chceš, aby to dělal dobře, já jsem měla třeba klientku, Teresku, pozdravuju, která teď má, otevřela si, kde to na Pankráci, ať udělám reklamu, tu Ride, jak se to jmenuje, určitě jste o tom slyšeli, je to takový jezdění jak na spinningu, ale tančí se u toho. Jo, o tom jsem slyšela. To je teďka docela trendy věc, ne? No, ona to přinesla někde z Abu Dhabi nebo odkud. A byla jsem na tom, je to šílená makačka, klobouk dolů. A ona byla absolutní antitalent na svalovou hmotu. A hrozně chtěla být jako svalnatá a kostičky na břiše a tohle. A ona je nakonec měla. Ale musela dřít tak 6krát víc než já. A byli jsme v situaci, kdy jako já jsem byla vlastně jako vytočená, že ona motivuje mě, protože maká daleko víc než já. Říkám, ona už mě tak jako už dělala líp ty věci než já a prostě naopak jako ona motivovala mě, že já jsem na tom tréninku strašně dřela, abych pořád jako byla pro ní ten tahoun. Takže já nevím, no, je to asi různý. Nechci mít takový ten jako názor, že člověk, který nevypadá, tak to znamená, že tomu nerozumí, protože jsem 100% přesvědčená, že to tak vůbec nemusí být. V jiných sportech by vás to ani nenapadlo. Jak to myslíš? No, hokejový trenér. No, to je pravda, jako víš? No a to je jako pravda, no, ale jako já si pokládám tu stejnou otázku jako u toho trenéra, tak i u toho hokejového trenéra, já to nechápu prostě. Jak ten člověk, pokud to on sám jakoby nedělá, takže to vlastně jakoby učí. A přesto může být výborný mentor a coach. Nevím. Je to prostě zajímavé, no. Protože mně se to takhle stalo u Segry, ona právě měla trenérku, která jakoby prostě jí učila cvičit a vypadala prostě, byla taková trošičku jakoby přibratější a právě jsem si říkala, tyjo, to je zajímavý, že jako takovýhle jakoby zrovna človíček tohle to jakoby učí, že pokud ty tohle to učíš druhé lidi, jak vypadat jakoby zdravě, hubeně a zpevněně, tak jak to, že to nemáš i ty prostě, jo, že jsem to tak jako pokládala. Ale pak jsem si říkala, dobře, může být třeba zrovna v té fázi nabírání, co já do toho můžu vědět, může být po dítěti. No, nebo to ani nechce, anebo to prostě ani jako nechce, no. Tomu já moc jako počkej, člověk... tady bych se zastavila, podle mě každý chce vypadat dobře, ať už to pro ně znamená cokoliv. Protože v tu chvíli se dobře cítí. No jasně, ale ten ideál krásy máme každý stvárněný trošku jinak, takže takhle jakoby já to myslím, víš, že... Ale tak to asi záměrně nechceš, abys měla trošku silnější postavu takového povadlejšího stylu, chápeš? Tak hele, třeba mohla být pár měsíců po porodě. Právě jsem říkala, že to je zase to, že do toho jakoby nějak nevidím, ale nebyl to jediný člověk, s kterým jsem se takhle setkala. Bylo víc lidí. Teď na druhou stranu se vás zeptám, jestli není tím pádem ale zavádějící daleko víc
když někdo, a teď sociální sítě přesně se k tomu vracím, vypadá exkluzivně a vy za ním přijdete a on vám dává úplně jako šitový informace, protože tomu sám nerozumí, třeba, já nevím, na něčem frčí, co mu trenér řekl a dělá, je to nějaká závodnice nebo závodník a prd o tom ví a dávám svoji závodní dietu. Protože já to dělám takhle, tak ty to tak dělej taky, protože mě to funguje. Jenže to my se nedozvíme, že jo, my jako lajci. To bys třeba dokázala... rozum, no, musíš jako... No, jako, prostě můžeš, no, ale tak jako můj selský rozum by byl takovej, to je trenér, on ví, co mi říká. No, jo, ale to není furt jako, podle mě klíč úspěchu je v tom, proč. A proč? Ptát se. A proč? OK, takže kdyby jsme měli poznat nějakého jako správného trenéra podle tebe, tak je to o tom, že nám dokáže odpovědět na ty otázky, proč a ukázat nám tedy, jak to jako by má být. Proto já jsem zastánce třeba online coachingu, ne stravovacího a tréninkového plánu na míru, pokud ten člověk už není jako zdatný nějaký cvičenec nebo někdo, kdo si z toho umí vzít to svoje. Protože já ti dám nějaký plán, ty tam máš napsaný gramáže a potraviny a teď jako zjistíš, že vymýšlím si, jo, že tam není sýr, tak asi je špatný, asi se po něm nehubne. Ne, jenom jsem ho tam zapomněla dát. Sakra. A proč? A můžu a tohle a mám na to chuť a proč nemůžu tohle? Jo. A tím, že se ptáš, tak se to dozvíš, učíš a sám potom víš a nejenom, že měníš to tělo, protože ti někdo dává rozkazy, protože jsi v tu chvíli závislý na plánu a na člověku. A jakmile plán nedodržíš nebo člověka neposlechneš, tak jsi úplně na začátku, protože netušíš. Ale že se neustále jakoby sám rozvíjíš a snažíš se tomu tělu a tomu, co mu jako vyhovuje a ne jako rozumět. Jo, OK. Měli bychom každý chtít mít minimálně na začátku trenéra? Nebo si myslíš, že je OK se tady učit prostě z YouTube a od kámošek? Nebo z lidí, co vypadají dobře? Hele, určitě si nemyslím, že k tomu, aby si se začala hýbat a cítila se líp a vypadala líp, potřebuješ někomu dávat peníze, ale v momentě, kdy už to jako člověk nějak se posvěží nožičku v tom fitku, nebo prostě všichni se třeba bojí chodit do fitka, já jsem taky mezi nimi byla, chápu to cizí prostředí a každý si myslí, že jako teď na mě koukají, že to dělám špatně nebo něco. Ale když člověk jde do fitka, tak ten průlom, ten zlomový bod si myslím toho komfortu je, že si najme trenéra, který ho poprosí, aby ho v tom fitku provedl a ukázal mu, jak se na těch strojích cvičí. Ideálně někdo mu udělal nějaký plán na základě toho, co chce docílit. Ať už je to, chci se cítit líp, chci se nezadejchávat, chci zhubnout, chci nevím co. A říct, můžete se mnou ten plán projít, třeba na 2 trénincích. A já to teď budu 3 měsíce dělat a pak se vám zase ozvu. Jako třeba nemá peníze na to, aby chodil, já chápu, že třeba i tady v Praze je to hodně drahý. To jsem se chtěla zeptat, kolik se tady pohybuje nějaká jako průměrná cena za trenéra, když si 700 korun zaplatit trenéra. Něco takového si myslím, protože zase na jejich obranu oni musí platit nájem samozřejmě v tom fitku, takže aby jim to dávalo smysl, ale klíč je v tom, že ten úspěch není v tom plánu. V tom dodržování toho plánu. Pokud je správně nastavený samozřejmě, ale v tom dělat. Jakože, když budeš chodit na trénink jenom, když může trenér, anebo když tobě se bude chtít, tak neuděláš progres. Je to jak prostě čistíš si každý den zuby, myslím si, že jako, když si budeš čistit, když se ti chce, tak jsme došli. A s tím cvičením nebo s tou péčí o to tělo je to úplně stejný. OK. To dává smysl. To určitě, no. A teďka jako i ta strava je součástí toho, co ten trenér by měl dělat, nebo to není jako, já nevím, jak bych to řekla, než nutností, ale jako každý trenér musí vidět i do té stravy, aby to tomu člověku nějak jako přizpůsobil, nebo je někdo, kdo se třeba zabývá čistě jenom jako cvičením? Hele, chápu a i to podporuju, že spousta lidí má třeba nabitý program nebo z nějakého důvodu nedostatek disciplíny nebo nějaký zábrany a potřebuje, aby měli v tom kalendáři to datum, kdy jdou s tím trenérem do toho fitka, aby jako tam s nima hodinu byl a to znamená, že oni se hodinu věnují tomu tělu. A pro někoho, kdo nikdy nic nedělal a jenom potřebuje prostě se cítit líp, tak je to skvělý. Ale v momentě, kdy chce něco změnit jako zásadní, tak cvičení a strava je neodmyslitelným prostě kombem. Vždycky. Jo? Už jenom třeba i v té regeneraci prostě. Když chceš, aby ti něco rostlo, musí ti to mít z čeho růst. Jasně, takže ty trenéři tomu prostě za tebe, ta korektní cesta je prostě rozumějí tomu jídlu.
trenér, aby tě mohl dostatečně dobře vytrénovat, tak musí rozumět stravě, musí být vlastně i výživový poradce. Nebo ne. Že to je podle mě to, jakoby, o co to by se... No jasně, já taky řeším to, jestli je to taky jedna z věcí, co musím řešit. Naprosto spjatý. Protože já třeba jako cvičím, ale jako to se týká stravy, tak jím, kdy chci, jím, co chci. Samozřejmě já si vybírám teda spíše zdravé jídlo, ale jednoznačně nepočítám vůbec jako počet bílkovin ani ničeho. Tak právě jako ta otázka, jestli vlastně můžu docílit nějaké jako hezké, zdravé, udržené postavy i v momentě, kdy třeba tu stravu řešit nebudu a budu chodit jenom těch 30 minut denně do fitka. No, ona se ta uzdička jako utahuje v momentě, kdy je to potřeba. Když ty se teď cítíš dobře a takhle ti to vyhovuje a máš nějaký, jako zase řeknu, selský rozum, že si říkáš, tyjo, tak dneska jsem cvičila, tak asi není úplně jako OK se dneska ožrat, nebo víš, jako, že máš takový to černobílý vidění, když třeba vidíš, že to jde s tebou z kopce, co bys kde měla ubrat nebo přidat, nebo jako víc se začnu hýbat, méně začnu chlastat, nebo víc spát, blablabla. Tak je to OK, dokud se cítíš dobře. Ale jakmile třeba přijde věk, nebo nějaký stres, nebo něco se dí, co ty nevíš, co s tím a furt děláš všechno stejně a furt se to nemění, tak je potřeba to někde jakoby tu uzdičku utahovat. A v tu chvíli by ti měl pomoct někdo, kdo ti řekne, jako budeme teda cvičit takhle a takhle, ale to tě nedovede k tomu cíli, protože jsem si jistá, že fakt jako valná většina si myslí, že cvičení znamená zhubnout. A v tu chvíli jako potom propadají do deprese, protože cvičí víc a víc a víc a víc kardia a ještě jdu běhat a ještě to a prostě trápí se a nemají ty výsledky. Protože neřeší tu stravu. OK. A čím víc chceš ty výsledky, tím víc je potřeba jako řešit obojí. OK. Dokázala by si nám dát 3 tipy na ploché bříško? Já vím, že to musí být hrozná otázka, ale jestli by si dokázala dát jako nějaký 3 tipy, třeba ať už se to týká stravy nebo toho cvičení, co můžeme udělat pro to, aby jsme měli? Může to být klidně takovej hybrid. Ploché bříško říkáš. Tak nejdůležitější je si uvědomit, že nejde lokálně hubnout. To znamená, že když teď začneš, já nevím, držet stravu, tak jako možná ti první odejdou prsa. Většinou to tak u holek bývá, že to jde ze zhora, bohužel. Takže moje klientky mají štíhlou tvář, štíhlý ruce, žádný prsa. Proto má 90% holek vždycky umělý prsa v češtině, protože prsa jsou z většiny tuk. A ten tuk, když prostě odchází, tak odcházejí bohužel i ty prsa. A pak se dostane na to břicho, někdy časem postupně. Jo, protože když vlastně hubneš, tak je to, jak když by si z bazénu prostě kýblem vyndavala z rohu vodu. A ono tak nějak jako ubyde všude, ne v tom rohu. Takže jo, takže a samozřejmě potom někomu se geneticky ukládá ten tuk někde víc, někomu míň. Takže je to taková, takže jako tolik k tomu plochému bříšku. Druhá zásadní informace, že posilováním se nehubne ta část, takže cvičení milion sklapovaček ti nezaručí ploší bříško. Ne, ale ani tím, že jak to jako spaluje, že se to jako hýbe, tak to nehubne, že se to jako... Nedá se spalovat na jednom místě. OK. Aha, OK, vlastně, jo, to si řekla, že to je prostě plošně. Tělo je mašina a tím, že se hýbeš, tím spotřebováváš energii. Jak když, já říkám, vždycky natankuješ do auta, aby jelo. Když jede, spotřebovává to palivo. To stejný my jíme a spotřebováváme to tím, že se hýbem. Takže čím víc hýbeš, potřebuješ na ten pohyb svalů, tím víc energie spotřebuješ. Takže třeba když se rozhoduju mezi tím, jestli cvičit v sedě nebo ve stoje, tak chci ve stoje, protože už jenom, že stojím, je víc zatnutí svalů. Třeba, jo. OK, a třeba jako pečivo? Když se bavíme o tom plochém břichu, mě tam hraje v hlavě to téma kolem toho pečiva, protože všichni říkají, a vím, že i ty si právě nejedla, že pečivo záměrně kvůli tomu, že se potom pak jako nenafukuje, že mám taky pocit, že si dám. Jo, to může být, ale nemá to nic společného s hubnutím. Absolutně. Jako není špatná a dobrá potravina. Každá potravina má nějaké množství energie, nezáležně na množství. To znamená, velká potravina může mít málo energie a malá může mít hodně. Jo? A my tu energii do sebe dáváme a když ji nespotřebujeme, tak se uloží. Tak se ukládá. Takže proto musíš řešit tu stravu.
Protože ty, když natankuješ moc a nevyjedeš to, tak to přeplňuju, OK. Ty úplně boříš všechny takové ty jako mýty a jako to... Kež bych to věděla, tolik prostě... Já jsem se tomu vlastně začala věnovat, protože mě že tomu nerozumím. Aha. Protože potom se hrozně trápíš, jako vlastně ve výsledku, když ti to někdo vysvětlí, tak jenom musíš dodržovat nějaký pravidla a pak už je to jenom o té systematičnosti a disciplíně, což je samozřejmě velmi těžká část. A proč teda jako mně přijde, že většina z nás právě nemá tady ty informace, co ty teďka dáváš, by to dává absolutně jako smysl. Je to tím, že jako až teď to jde na povrch, jak to teda popravdě je, nebo? Já jsem třeba v té komunitě, takže já to pořád slyším, protože všichni, co v té komunitě jakoby jsou, tak furt melou to stejný dokola. A třeba můj přítel, když slyší slovo kalorický deficit, tak prostě mu teče z uší. A někdo umřel nějaký jednorožec. To je jak já, když mluvím doma o marketingové strategii, Honza si bere sluchátka na uši. Takže jako ty zase v té tvý komunitě, když furt řešíš se všema to stejně, že to ještě nevědí. Jo, ale je to pravda, kámo, úplně. No, jako... Ale musíš mít jakoby tu trpělivost a takový to vyšší poslání, že ti to jako a řekneš, jedu další člověk, kterýmu můžu pomoct. To je šílený, to je šílený. No to je možná to, jak jsme se bavili, my jsme měli jakoby upgrade weekend, to byl takový náš jako zájezd, kde jsme... To jsem viděla, to bylo nádherný. Jo, děkujem. To byla jako skvělá akce, kde jsme právě jakoby přednášeli a jedno z témat tam byly sociální sítě. A měli jsme vlastně i den nebo dva předtím, jsme měli ještě přednášku vlastně v Excentriku a taky na sociální sítě. A já jsem si vlastně uvědomila, že když to těm lidem vysvětlu, tak je to vysvětlu takovým způsobem, tohle prosím vás v žádném případě nedělejte. Já jsem úplně arrogantně a otrávená. A pak jsem si říkala, no ale tímhle stylem, jestli já budu někomu něco vysvětlovat, no, tak to by mi pošlo akorát tak jako do takže vlastně je to o tom, že ty to taky takhle jako cítíš, že už je to jako štve, že ti lidi to furt neví, ale jako profesionální. A blbější. Jo, měla jsem třeba klientku, která se mě ptala, jestli když si tu porci jako udělá celou na den, jestli pak vadí, že si ji dá v 3 kusech. OK, no. Nevadí. že jsou, říkám, dotazy blbý a blbější. Vždycky si musím jako říct, že já jsem to taky kdysi nevěděla. To je strašný. Taky mi to jednou někdo už poprvé jako musel říct. Máš na to nějakou, jako to, nebo tohle je to, co ty si vždycky jako řekneš, když ti dojde ta trpělivost. Já jsem to taky nevěděla, nebo máš nějakou techniku, jak si udržovat tady ten jako profesionální přístup jako k těm svým klientům. S láskou prostě, ne, ale tam to není ani spíš jako o této trpělivosti, ale spíš o tom, že je to hlavně úholek hrozně jako o psychologii. Protože oni, když už tě oslověj, tak už ti věřej a chtějí tu změnu. A i když se ptají jako třeba špatně nebo hloupě, tak ale ty cítíš takovou tu zodpovědnost, že ale ty jim přece chceš pomoct a máš pomoct a zajímá tě, jakoby, co s nima bude. Takže už jakoby máš takový ten přístup toho jako maminkovského. Ty jsem to chtěla říct, jako máma trošku. Kamaráda. Ale spíš je problém potom všechno to ostatní. Já jsem se dneska vážila a já tam mám víc. Jak je to možné, když všechno dodržuju? No a nemáš třeba ženský dny. No to mám. Říkám, tak jako v klid, prostě, že lidi třeba další jako křivda, kterou všichni máme, nebo jsme měli, nebo budeme mít, že jako nedokážem pochopit, že větší číslo na váze, respektive to, že tělo váží víc, se nerovná tomu, že máš víc tuku. Že to může jít ve svalech. Budeš mít mokrý vlasy, budou víc vážit, ale neznamená to, že jich máš na hlavě víc. No ale co budu dělat? Takže jakoby spíš tady to uklidňování, to je jako hodně o trpělivosti. A že i péče prostě o tu psychiku. No tak holek je to hodně o tom, že prostě přijdou ženský dny, já si žrala bych celou lednici. No jasný, mě někdo rozhodí a se na to. Takže spíš o tom, no. No my už jsme se tady tak jako krásně rozvášnili a budeme se dovášňovat na další části na Hero, kde už se pomaličku, ale jistě přesouváme, takže se s váma loučíme a zatím čau. Mějte se zatím krásně, pa. Dnešním hostem byla úžasná a inspirativní Martina a Venis vám prozradí, na co se můžete v rámci Hero těšit. Proč nemůže podnikat každý? V čem je náročný být influencer? V čem je jednodušší být zaměstnaný? Je občas potřeba zvýšit hlas a křičet, nebo je vždy všechno možné řešit v klidu?
Jsou výbušnější chlapi nebo ženský? Kde jsou hranice, co si ke komu můžeš dovolit? Proč je negativní emoce silnější než pozitivní? Techniky na zbavení trémy a stresu? Co chce Venice ukázat v Love Islandu? Jaké silné stránky by měla mít žena, která chce být úspěšná podnikatelka a jak být v životě šťastnější? Takže jak jste mohli slyšet, bude tam spoustu spicy a lifehackových věcí, takže určitě sledujte i Hero Hero, bude vás tam čekat necelá hodina, tak určitě navíhejte. Zatím. Děkujeme moc. Chceš být šťastná? Co k tomu potřebuješ? Být hubenější, mít další vlasy, mít jiného partnera v životě. Utrhneš kousek toaleťáku, vložíš si ho ke zdi a vlastně foukáš a ty se snažíš co nejdýl ten kousíček toho toaleťáku udržet, aby ti vlastně jakoby nespadly. Nesmíš reagovat v momentě, kdy jsi jako pod emocema. Když tě něco naštve, proč tě to vlastně naštvalo? Pro mě jako ten investor nemá v tom ty emoce, prostě podívá se na ten problém, vyřeší ho a jde dál. Dětství, kde se dělo spoustu jako takových jako neúplně příjemných věcí. Až budu děsně úspěšná a za vodou, tak vám to řeknu. A možná mě napadá jedna technika, jediná, která je zatím pro mě částečně funkční, neříkám, že úplně, ale částečně, tak je tak, že já prostě si sebe představuji jako oheň, že se mi takhle jako rozjede, když prostě mě někdo jako nasere. Být ve správném okamžiku na správném místě, protože pořád ty příležitosti kolem nás jdou a my je nejsme schopní uchopit a využít, když na ně nejsme připravení. To, jestli jsme připravení, je na nás a na té disciplíně. Nejdřív povinnosti, pak může být zábava. 2 tvoje top zvyky, díky kterým si myslíš, že jsi úspěšná podnikatelka. Koukám na výklady karet. Podle mě nejhorší člověk na světě je ten, který by si strašně něco přál a jenom kvůli tomu, že je línej, tak to prostě to je nejvíc smutný a nešťastný člověk. Že jsou pak lidi, co mají obrovské jako sny a cíle a pak mi to jako vypráví, já se proto taky nadchnu, protože já věřím, že to může každý zrealizovat, ale pak vidím, že ten člověk třeba proto fakt jako nic nedělá a má to jenom v té hlavě a řekne, ne, to já jsem jako nemyslel teďka, to já právě jako, že do budoucna, no jo, ale jako, že do budoucna, tak už teď něco musím proto začít dělat, že jo. Ta trpělivost je za mě opravdu klíčová a je taky důležitá. Všechny holky, co to poznají, tak říkají, že je to ta nejkrásnější věc na světě. Jo. I pro dobro toho dítěte nechci udělat. To je hezký. Wow. Po 9 letech tvrdí něco takové.